Vítejte všichni pod vlajkou brněnské diecéze, která tady visí před námi, ale samozřejmě to, co je důležitější, tak je, že vítejte pod křížem, znamením veliké lásky Boha ke každému z nás. Veliké, řekl bych, velikého vydání se Boha, aby mohl žít, abychom my mohli žít jeho životem. Tam, kde jej můžeme nejvíc napodobit, je skutečně právě v lásce. A láska vždycky zůstává určitým velikým tajemstvím. A my jakoby se prodíráme takovými houštinami nevědomosti a doufám, že se prodíráme ke světlu. K tomu, abychom uviděli božíma očima, abychom vnímali jeho srdcem, abychom uviděli to cesty, které on nám nabízí ke štěstí, k pokoji, k radosti, kde člověku září oči. A takhle všichni sníme o velké lásce. O lásce, která nám rozšíří oči, zatají dech, která je ohromným darem a člověk, ať je třeba i ve vězení to zakusili, ať to zakusili třeba i na popravišti, nebo ať to zakusili kdekoliv jinde při různých krásných příležitostech v přírodě, v manželství, v kněžství, v různých formách zasvěceného života. Ale abych začal víc při zemi, toto bylo hodně nahoře. Při besedách, zvlášť poběžmování, od vás často dostávám otázky týkající se vztahu mezi dívkou a chlapcem, týkající se první lásky, anebo i vážné známosti a řady dalších citlivých témat, která jsou citlivá pro člověka, poněvadž cítí, že nějak na nich spočívá celý život. Citlivá témata o sexu, o tom, co je před svatbou dovoleno a co není. A při hledání odpovědí nestačí jen říkat, toto se smí a toto se nesmí. Nestačí pojmenovávat, kam ještě mohu a kam už to nejde. Tento typ otázky jsou otázky typu starého zákona. Ale Pán Ježíš, ten, který pro nás zemřel na kříži, přinesl nové úhly pohledu na postoje, které byly běžné ve starém zákoně. Tedy to, že hodnocení našich jednání nespočívá ve vnějších věcech, ale v něčem hluboce vnitřním, v našem smýšlení, anebo řečeno biblicky v našem srdci. A srdce každého člověka zná dokonale jen Bůh. My, když druhého posuzujeme, často se mýlíme, často nejsme schopni vnímat to, co je v jeho srdci. Ale Bůh nás dokonale zná a řekl bych, dokonale miluje každého z nás. A ten důkaz toho, že nás miluje, je právě jeho syn na kříži. On zemřel, abychom pochopili, jak je jeho láska veliká a nezištná. A chci-li mít rád druhého podobným způsobem, tak se budu také dotýkat kříže. Bez toho to zkrátka není možné. Chci-li mít rád druhého, musím vstoupit do boží lásky k tomu druhému. Jinak toho druhého nebudu mít rád opravdově. Budu jej využívat nebo i zneužívat. Proč? Protože jsem zůstal zaměřený sám k sobě, k tomu, co chci já,
Je důležité, aby láska člověka, zejména křesťana, který o velikosti Boží lásky ke každému člověku ví, aby zrála a aby dozrávala až do tohoto pohledu, který jsem řekl. Do toho, abych vstoupil do lásky, kterou má Bůh ke každému člověku. I ke mně, k těm druhým, kteří jsou mi sympatičtí, i těm, kteří jsou mi nesympatičtí. Ke svým rodičům a sourozencům, ke svým učitelům, ke svým kněžím, vlastně ke každému člověku, i k těm posledním. K lásce mezi mužem a ženou patří samozřejmě i oblast sexu. Je to krásný a velký Boží dar. Předává se jim tajemství života a spojují se dva lidé, aby byli jedno. Je to vyvrcholení jejich duchovního i tělesného společenství v manželství. Je to vždycky tajemství, je to něco úžasného, co nejsme schopni domyslet do konce. Ovšem zůstane-li to jen tento vzájemný vztah v rovině sexu a od toho se odvíjí všechno ostatní, tedy chci, abych byl uspokojený, abych uspokojil svou sexuální touhu, potom se pohybuji v rovině sobectví. Jde mně o mě samého. A proto hledám předmět, který by tuto mou touhu uspokojil. A je pravdou, když ten předmět nenajdu, tak si stačím sám sobě. Nechci-li vystoupit ze svého sobectví, z hledání jen vlastního uspokojení, je úplně zbytečné se ptát pro uklidnění svého svědomí, co ještě si mohu dovolit a kam až mohu k tomu svému tělesnému vztahu k druhému jít. A ona nestačí ani jiná forma lásky, jiná rovina lásky, která je vyjádřena slovem eros. Znáte to z pojmu erotika. To je od tohoto slova odvozené. Kdy vnímám přitažlivost toho druhého, krásu toho druhého a je mně s ním dobře a se všemi projevy citu a něžností a já nevím čeho všeho možného. I tato rovina sama o sobě neobstojí, ale není špatná, abyste to brali, že mluvím proti sexu a proti erotice. Rozhodně ne. Ale existuje rovina, ve které může být to, o čem jsem mluvil, zakotvené. A to je rovina lásky, kterou Nový zákon nazývá agape. A v této rovině lásky už nejsem nejdůležitější já sám, ale záleží mi na druhém. Záleží mi na to, aby ten druhý dosáhl svého, řekl bych, svého života, svého naplnění, svého cíle, který je obecný život. A snažím se mu vyjít vstříc. A v této rovině člověk může být šťastný, i když ten druhý to mnohdy nevnímá, kdy to není schopen oplatit. Tato rovina vede k lásce, kterou se nejvíc připodobňujeme Bohu.
Nemilují toho druhého kvůli tomu, že má, já nevím, kudrnaté vlasy a že má dokonalou postavu jako kulturista nebo kulturistka, nebo že není nějaká manekínka, já nevím, co prostě všechno možné si můžete doplnit. Tady mě leze Verunka, ty mám kam poletíš, ale nechce na mě vlézt. Tak. Já ji odfouknu, než si to rozmyslí. Víte, z této podoby lásky vyrůstají opravdová přátelství, naplněná manželstvím, ale i přátelství, která nejsou završena manželstvím. Ale toto je láska, kterou nás učí a vede k ní sám Bůh. A také tato láska jakoby byla širší, než může pojmout jeden člověk. Že by se tato všechna láska soustředila ke vztahu k jednomu konkrétnímu člověku. Tato láska je mnohem širší, mnohem, jak bych řekl, mocnější, mnohem potenciálnější. A právě tato láska, agapé, mluvím o ní, se má stát mým postojem, kterým vytvářím vztahy ke všem lidem. A nejen k lidem, ale i k přírodě, k rostlinám, zvířatům, k vesmíru, k zemi, k celému stvoření. Když Jan vyjadřuje, jaký je Bůh, tak říká, Bůh je láska. A má právě na mysli tuto formu lásky. To, kdy člověk v zakotvení v Bohu začne vidět a vnímat jeho očima. Zmínil jsem se o 3 rovinách lásky. O sexu, erotice a agapé. Jsou to 3 tváře lásky. Žádná z nich není špatná sama o sobě, ale mohou dojít naplnění jen v určitém řádu. A mimo tento řád se zbavují svobody plného lidství, tedy vedou k závislostem. Člověk si vybírá jen něco částečného. Třeba zůstane jen v rovině sexu a řekne si, to přeroste někam dál, obvykle ne. Jen v rovině erotiky. Přeroste to dál, obvykle ne. A tak zůstává tato 3. forma lásky agapé. A v ní mohou mít naplnění i ty dvě předchozí. Protože ta první reaguje na biologické podněty, ta druhá, ta reaguje na lidské podněty. A ta 3. reaguje na podnět, který vychází od Boha. Jestliže zůstaneme jenom na těch nižších, okrádáme se o možnost nacházet pravou a čistou lásku, ve které zrajeme jako osobnosti, jako lidé, kterým bylo svěřeno velmi mnoho a kterým bylo dáno velmi, velmi mnoho. Nebezpečí dnešní doby spočívá v takovém přílišném zdůraznění sexu, tedy to, co je biologické. Sexu vytrženého z kontextu lásky. Na počítačích často narazíte na prostě různé formy pornografie. To je pohádka, ono to tak v reálu nikdy úplně není. Ale člověka to jakoby zaplní, poněvadž to odpovídá jeho, řekl bych, tomu biologickému způsobu života a často se to stává něčím, u čeho člověk skončí. A když se někdy dotkne něčeho vyššího, tak uteče k tomu, protože toto je snazší. A této, řekl bych, snížení jenom na jednu formu, třeba tu základní sex nebo erotiku, tak
chybí najednou zodpovědnost. Člověk to dělá tak, jako bych řekl, poslepu. Zodpovědnost před Bohem i před ostatními lidmi. Když je to v manželství, tak před svojí rodinou a podobně. A my žijeme v době, kdy se sexu dělá ohromně velká reklama, kdy se zdá, že zkušenosti právě v této oblasti jsou úplně tím největším v životě a každého, koho někde, teď říkám, v uvozovkách zpovídají v televizi, tak se ho ptají, jaké měl zážitky a já nevím, s kolika lidmi prostě se setkal intimně a podobně. Jako by se to stávalo měřítkem hodnot a my v tomto světě žijeme, my jim jsme obklopeni a my jsme jim i trochu nakaženi. Ale co vám mohu říct, a vlastně je to ze zkušenosti zpovědníka i člověka, který řeší často různé lidi, kteří se dostali někde na kraj a rozvažují, co mají dělat, nebo jestli má cenu vůbec žít. Víte, tato rovina sama o sobě nemůže nikoho udělat trvale šťastným. Na chvilku ano, ale trvale šťastným ne. A oč tedy jde ve skutečné lásce, o které mluvíme? Lásce, která je ovocem ducha. Znovu se vracím k tomu, o čem jsem začal. V této lásce se otvírají dveře tam, kde vstupujeme do boží lásky k celému stvoření, ale když jsme u těch lidí, tak ke každému člověku. V síle této lásky, v síle Ducha Svatého se vytváří jednota, ve které mohu milovat a bez podmínek, ne bez absolutně všech podmínek, přijímat ty druhé a brát druhého jako boží dar. I babičku, která už nemůže, o kterou se musím starat. I někoho, kdo je třeba na ulici, někoho, kdo je chudák, kdo je nemocný, kdo je z nějaké, já nevím, mateřské školky, přestože mu je 20 let. Díky této lásce k němu mohu přistupovat s úctou, protože ho miluje Bůh, protože já mohu vstoupit do této lásky. A my se stáváme šťastní tím, že usilujeme o štěstí toho druhého. Ale má to jednu podmínku. A to, řekl bych, nejednoduchou. Jestliže mám vstoupit do boží lásky ke každému člověku, tak musím vystoupit ze sebe samého. Zapomenout nad své lidské posuzování a odsuzování. Asi to všichni znáte, když někoho obdivujeme, tak jsme mu schopni tolerovat úplně všechno a díváme se na něj nekriticky a zamilovaně a může si dělat, co chce a my ho žádným způsobem nejsme schopni nějak usměrnit a vést třeba. A když je nám naopak někdo nesympatický, tak nedokážeme přijmout ani to dobré, co také má. Tak prostě ho odsuzujeme, zařadili jsme ho do nějaké škatulky, kterou vždycky zastrčíme do stole, do šuplíku a řekneme si, ne, to nechci nic mít a ten jako prostě nechci s ním nic mít. Jsou to naše takové přirozené reakce. Ale chci-li následovat Krista, musím vystoupit ze sebe, udělat krok vpřed. Musím vystoupit ze svých sympatií a antipatií
A musím prosit Boha, aby mi pomohl stát se nástrojem jeho lásky. Ano, my všichni se máme stát nástrojem Boží lásky k tomuto světu. K těm, kdo jsou vedle vás, i k těm, kteří by tady nikdy nebyli. K těm, kteří vás odsuzují, kteří vás považují za nějaké náboženské blouznivce, prostě za nějaké exoty, co tedy jako ještě mají nějaký, já nevím, něco s Bohem, to už prostě je někde pryč, že? A v této lásce, o které mluvím, kdy člověk vystoupí ze sebe, aby vstoupil do Boží lásky k celému stvoření, má své zdůvodnění i život zasvěcený Bohu. Celibát. Přestože je v dnešní době tolik zpochybňovaný. Většinou od těch, kterých se vůbec netýká, to je zvláštní. A v celých dějinách církve, když si to tak projdete třeba na různých životopisech svatých a podobně, tak Bůh dosvědčuje, že Kristus je stále živý v těch, které si povolal. To jsme my. V těch, které si povolal, aby následovali jeho syna Ježíše Krista v lásce, která nehledá sebe. Abychom jej následovali v manželství, abychom jej následovali třeba i v kněžství nebo v různých formách zasvěceného života. A dokonce říká, ano, tato cesta, kdo mě bude následovat a kdo se nebude bát křížů, tam ztratíte strach před křížem. Že tato cesta vede ke štěstí a k radosti a k pokoji. A to je láska, o které mluví svatý Augustín, když to všechno vidí v jednom obraze, říká miluj a dělej, co chceš. Naprosto v takovém vnitřním klidu, bez nějakého strachu, miluj a dělej, co chceš. A toto, Bůh je láska. A tam, kde my se staneme nástroji jeho lásky, nalezneme život. A nalezneme ho každý. A nalezneme bohatství života. Nalezneme krásu, ať už v manželství nebo v tom zasvěceném životě. A právě o této lásce přemýšlejte. A já vždycky, když mám jednou za týden zhruba mši svatou za mladé lidi, tak vyprošuji právě poznání této lásky. Protože tato láska přemůže všechno. Ať to platí i u nás, když se tak stane.